Zdravím lidi, tady Mob a já vás vítám u dalšího videa. A dneska budeme stavět. Někdo mi tam psal do komentářů, teďko nevím. A psal mi tam, ať postavím letadlo, co se mi hodně moc zalíbilo. A tady mám ještě něco v ruce, to nevím proč. A letadlo, jako nevím jaký, ale já si myslím, že bychom mohli postavit soukromý tryskáč. Co vy na to? Nebo dvojploštíka nebo něco? Nevím. Já bych se hlasovala tak pro tryskáč. Jo, děláme ten tryskáč. Budeme potřebovat blok křemene. Bílé sklo. Ne, modré, omlouvám se, modré sklo. Modré sklo. Potom budeme potřebovat železné dveře, páku, blok zlata, schody a jo, ještě ne, omlouvám se, já už se asi přepnu. Ještě blok uhlí, ne, tohle ne. Tady blok uhlí a tady ten azurový díl. A ještě ne, to už bude asi všechno. A já bych ho asi postavila někde tady. Tak co vy na to? Tak nejdřív postavíme letadlo, možná mu uděláme i to. No, dráhu. Tak, tohle. Takhle uděláme to. Tohle jsou základní kola v Minecraftu. A já bych to mohl udělat směrem sem. Ne. Tak já si vezmu tady ten blok, omlouvám se. Tak vezmu si tady ten trávník, nebo co to je. Tohle. Jo. Uděláme to. Pět široký. Ano, 5 bloků široký. Potom takhle. Tahle 3. A potom je 1. Ano, tohle. A potom tady uděláme nějaký to a já se ještě dojdu vyspat. Jinak tady mám takovou menší ozdobu. Já vám to ještě ukážu. To jsem dělal v jednom díle, který jsem se rozhodl, že nevydám. No jinak plánuji dělat livestream. Ano, livestream, slyšeli jste dobře. Možná si ještě dneska ukážeme, jak se dělat tady ten tady ta věc. Nevím, jak se jí říká. Taky si možná ukážeme klouzačku. No, to je strašně lehká. A my teď jdeme na to letadlo. Mělo by to být 10 bloků dlouhý a já se ozvu, až to bude mít hotový.
Tak, jsem tady zpátky a zvořil jsem tady vzadu tu věc, protože já tu dělám ještě tady vzadu o blok další. Ano. Tahle dám blok. Tahle. Prostě tady udělám takovouhle věc. Máme tady jinak letadlo. A tady to udělám to samé, akorát tady už to další dělat nebudu. Takže rozměry by měly být tady ty dolní plošiny. Tady ty dolní, která tady je. Tady to se počítá. 5x11. A tady udělám tahle trojblok. Udělám nos. Tahle to zaboulím. Potom tady postavím takhle něco. A prostě to budu stavět takhle po 2 blocích. A mělo by to být 3 bloky vysoké. Takhle. A to se mi udělám tady. A ozvu se, až to budu mít. Tak jsem tady zpátky a já jsem přemýšlet. Tak si myslím, že tady ty 2 bloky stačí. Že potom tady uděláme tu střechu a to bude bohatě stačit. Takže tohle tady dáme. Dáme to ještě tahle blok, omlouvám se. Takhle. Ne. Já bych to dal ještě takhle. Ne. Já bych to udělal ještě takhle. Takhle. A teprve tady to staví. Ne, jenom tahle ty 3. Takhle jeden dozadu, tahle jeden. Jo, to by už šlo. Sam ještě dám blok. Ne, a sem. A sem. A sem. No lepší, ne? A tady udělám tu střechu. To už asi stříhat nebudu. Počkejte, tady udělám prostor. A pak dám restovou lampu, na to jsem zapomněl. Prostě vždycky tady bude to. Taková část 3x3 s tím dutým prostředkem. Jak to říct? Tahle dvojblok. Ne. Takhle ne. A tady to zaplníme. To se mi uděláme tady. Tady nám to pěkně vyšlo. A jen následně napište mi do komentářů, co máme stavět příště. Jo, vypadá to trochu jako letoun. Křídla. No na to jsem úplně zapomněl.
Takže 2. Mám ve škole to spolužáka, jmenuje se Adam Fliegl a ten miluje letadla. A jestli ho tím nějak urazím, já si myslím, že vypadá letadlo, tak se moc omlouvám. Aby jsem to udělal ještě? Ne, to už ne. A tu. Ne. Tak tady oblak. Tady. Raz. 2. Říkám raz, 2. Mezera. 3 a raz, 2. 3 a raz, 2. Jo. Tady udělám to. Jinak omlouvám se, jestli ty moje videa jsou trochu zasekaný. Může se to stát. I vám, klidně. Ale nemám moc výkonný počítač. Hraju na notebooku. Tačky. Tak mě omluvte. Hele, mnohem lepší. A já mu tady musím dělat to. Ne, musíme to udělat tahle 3. A 1. Ano. Tady. Okay. Tady je střed. Takže. Raz, 2 a 1. Raz, 2 a 1. Tak tady to udělám ještě takhle. Tady ještě. Jo, takhle to stačilo. Sem nedám motor. Takže mi ty tryskáče motor tady. Nemýlím se? To ještě zbořím. Ne, to nechci. Počkej, jak to vypadá teď? Jo, trochu lepší. Tak a sem dám ještě tohle. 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 Počkejte, ještě by to chtělo tohle. Tak jsem to vymyslel. Takhle. Takhle. To je dobrý. To je dobrý motor. A tady bychom někde mohli dát dveře. Třeba tady. Ano, tady. Vlezu tam tím hořeškem. Ano. Jo, tady bude to. Místo. Ne. Místo pro pilota. Tam se nedá jít, jenom když máte klíč. Takhle. A jdu se vyspat. Jinak moc tady nevidím. Má tady zaprášenou obrazovku, jinak se omlouvám. Tak, vstali jsme. A jinak napište mi do komentářů, jestli mám točit klasický Minecraft Let's Play. A jestli ano, tak s kým. Jo, jestli to půjde, to s ním natočím. Nebo s ní. A prosím vás prosím všechny, kteří znají moje jméno, aby do komentářů nepsali to moje jméno, když mi chtějí říct, ano, to bylo fakt hustý. Jo? Tak, jestli se kouknou na tohle video, tak já strašně moc prosím.
1, 2, takhle. Jinak redstone lampy nepotřebujeme, stačí tam dát sklo. Ano, takhle. A tady bude počkejte, já si to... Ne. Nevíte proč? A jako já mačkám Ctrl místo Shift. Což je celkem divný. Tak to by bylo asi někde tady, ne? Já si myslím, že to bylo tady. Ne. Tak tady? Ne. To určitě nebylo. Jídlo to taky ne, nástroje, ne, souboj, ne. Vaření lektorů. Jo, tady to bylo, kotel. Potřebuju ten ještě. Iron trapdoor. Takhle. Takhle. Nebo bychom to mohli dát sem. No, tohle to vypadá hodně blbě. Třeba tady? Ne. Tak to dáme ze spoda. Omlouvám se za tohle zbytečné zdržování. Vím, že vás to otrvuje. Vím, ale musí se to udělat. Musí. Tak kde to máme? Jo, tady. Teď to dáme přesně sem. Ne, já nemám zase tamhle blok. Tohle. Tak a jdu se kouknout. Jinak, jestli by vás zajímalo, jak dělám to, že tady si beru ten blok do ruky, tak zmáčknu Shift a kolečko myši a třeba semhle zmáčknu na takové. Ono mi to automaticky hodí do ruky. Hele, my jsme zapomněli kola. A vy mi to ani neřeknete jako. Ne. Zde. A zde. Ne, o jednou. Takže to. Zde. A ne. To. Zde. To. Zde. Tohle zde. Ne. Tohle zde, omlouvám se. Trochu ten díl budu zdržovat, si myslím. Já v tom půjdu normálně. Tudy ne. Hele, tudy? Ne. Tak tady budeme mít vstup. Odtud. To bylo vyřešeno. Ne. To musím dát asi tady, což je tady. Takže tam musím dát páku. Ach jo, já blbec. Nový seriál, já blbec 1. Takže kde máme díru? Tady, tak tady, tady,